Vojtek LPS Anči a tady Kliška, čau. A tohle bude pro, tohle video pro Aki LPS, protože jsem takový debil, že nepoznám svít kočku, takže ti tady ukážu. Nenašla jsem všechny svoje kočky, jo, takže nevím. A je to v blbý kvalitě, protože to natáčím večer a bez žádných efektů, sorry. Takže první, tak tahle kočička. Pak mi do videa napiš, která to byla. A popiš mi, protože já to jen tak nepoznám. Tak od těch, to jsou ty dvě, nemůžu najít v to třetí trojčátko. Počkejte. No. Tak je, kterou často používám. Oni jsou trochu načervenalý, neboj, umila bych ti je, neboj. Jsem jenom natáčela jedno video. Takhle. Pak tady takovou kočku, s kterým hlavně natáčí LPS Ada. Aďa. Taková kočičinka. Tak tahle kočka, která je taky trochu načervenalá. Pak tady tahle. Taková kočka. A kdybych našla další kočky, tak udělám další video. Ahoj. A kdo mě toho na tohle video kouká poprvé, i když je to pro LPS Aki, tak dejte like a odběr. Ahoj.